Já vás zdravím, dámy a pánové, je tu opět nerozlučná dvojka. Kajlo a Horános, a.k.a. Svoho. Yes, přesně tak. Dneska, teda ještě než začneme, teď jsem si na to vzpomněl, dejte like a subscribe na náš kanál, prosím. Pomůže nám to, chtěli bychom jít na vrchol takzvaně. Road to 1 million. Yes, a chceme dohnat Johna Mariánka. Takže... on běh milionů, jo, předežerem. Jo, takže prosím, subscribe. A když tak se běžte podívat i na Hero Hero, vychází tam exkluzivní obsah, bude to lepší a lepší. Dneska reagujeme na Smack One a Huckleberry, každý z vás. Ano, bude chystané album End to End, společné, jejich společné. No, Smack nám završil trilogii. No trilogii a na to hodil ještě taky Chimeru Nekonečno. To bylo geniální, za mě Smack si tady úplně tady tím, nechci říct, že upevnil postavení, protože ono tady měl, ale to je... ale v ta široká veřejnost, ten juice, co měl dostat, dostal až teďka s těma let, s tou trilogií. Tož to přešel tou hlavně tou trojkou, ale tož tou jako Nekonečno, tím to jako úplně utvrdil. To jako jo, ten brutální koncert, ta hala, prostě takhle to má vypadat. A ten koncert, jako kolik tam bylo, 3,5 tisíce lidí. Takhle to má vypadat, toto je top za mě, toto je top, co on dělá, co chce prostě jako pro tu kulturu. Nemám co vytknout, jakože za mě úplně cool, hrozně se mi to líbilo. Vlastně je mi líto, že jsme tam nejeli tehdy. My jsme to prodali, že ty lístky. Ne, my jsme to neměli koupený. Tak to bylo něco jiného, to byl křest Chiméry. To byl křest, jo. To byl křest. My jsme nemohli, no, škoda. Velká chyba, ale tak přijede na ESCO, tak uvidíme. Jo, takže uvidíme se určitě ještě někdy. Jo, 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 jo. Smack a Huckleberry společný album, myslím si, že tak to může být velká paráda, protože Huckleberry jako za mě jeho beat. Ten to umí uvařit. Jako ten fakt, to je jeden z mých nejoblíbenějších beatmakerů jako u nás. Třeba být na Chiméře ten, jak to je s tím Bulharem, píčo jsme opravdový rockstars, no, nějak tam... No, Batman song. Jo, Batman song, ten beat, třeba například, ten mám úplně teď tak v hlavě, tak úplně takový parádně minimalistický a ještě ten hit, jaký z toho je. Takže já si myslím, že tady nás čeká úplně brutalitka, jakože ty vole, to je neskutečný, jako jak to letí. Jak to chrlí, no. Jako... Smack, Izo. Tak to vždycky ten rok, vždycky vydají ty album, jako většinou ti stejný, že jo? Crazy. No letí to, no. Tak jo. Jdeme na to. Jednou jsem se někde dočet, že si nevážím svých fanoušků. Nevím, jestli mě někdy v životě něco nasralo víc. Díky všem fans, i těm, co odešli. Vážím si všech fans, i těch, co nepřišli. Díky všem fans, i těm, co odešli. Jsem vděčný, vážím si všech fans, i těch, co nepřišli. Díky všem fans, i těm, co odešli. Vážím si všech fans, i těch, co nepřišli. Díky všem fans, i těm, co odešli. Vážím si všech fans, i těch, co nepřišli. Řeknu vám něco o mých L's. Všichni myslej, že to je jenom rap, žen, chlastání, hulení, swag a ženský. Ale promoterství to je real trap. Co třeba jak jsem dělal LTM, žebr a hostu z UK. Bylo asi 6 ve stormu, kam se vydal 800. Přišlo stopadem, mě se hroutil svět. Kopěru housky s iDramem, po Big One jsem dlužil M. A tím nemyslím DMA, ale míč nebylo pomalu ani na nájem. Nepoužitelnej, jo, to já jsem, vyhaslil jsem se z toho a pokračujem. Objevila se možnost udělat basketbalovou halu, OK, mám zájem. Ty vole, to je... Tak toto. To jsem nečekal. Jako, jestli je někdo... Za mě jako Smack je nejlepší v tom, jak umí prostě udělat ten storytelling. To znamená, to jsem nečekal takový storytelling. Teda. Dost jako dohloubky a dost to detailně vysvětlit a zároveň popsat, ten track je fakt hit a hrozně silný a je to prostě, než jenom posloucháš, ale zároveň jako do toho jedeš a... A věříš mu to. Je to hit zkombinovaný se storytellingem a on to fakt, on umí, jako mi přijde nejpřímočařejc jako repovat. Tož nejlíp, no jakože, no tož tak, no. Velice přímočaře, stejně tak umí, jako, říkal bych vlastně, že musíš repovat přímočaře, když chceš být dobrý asi trošku, ale on fakt jako dokáže takhle ti popsat. Je vyba do hlavy úplně, no, že to chápeš. A že to on ti to řekne v písničce a takhle dopraví tu message úplně všem a ty si řekneš, tak to jo. A přijde mi to hrozně i motivační, protože on se tam přizná k tomu, jaký Daniel na chleba, na nájem, nužil na mega.
udělal, myslel si, že udělal úplně super akci pro lidi, což udělal asi s těma repovněnými jménama a přišlo 150 lidí místo 800. Protože no, jako toto je big up smack, jakože za mě. Takhle se otevřít to nedokáže jen tak někdo, no. Jako je to určitě motivace i pro nás, i pro všechny, co to poslouchají, že pro prostě ze všeho se dá vyhrabat. Pro všechny, co něco dělají, no, tak. Dá se z toho vyhrabat, prostě. A pak, že motivační repery jsou out. Když to motivuješ takhle. Jasně, tak to je úplně něco jiného, že jo, toto. Jako tak to. To bych si pustil ještě jednou, aj. Tady jako třeba. Přišli i těch, díky všem fan, i těm, co odešli, jsem vděčnej, vážím si všech fan, těch, co nepřišli, díky všem fan, i těm, co odešli, vážím si všech fan, i těch, co nepřišli, díky všem fan, i těm, co odešli, vážím si všech fan, i těch, co nepřišli, těch, co nepřišli. Řeknu vám něco o mých L's. Všichni myslej, že to je jenom rap, žen, chlastání, hulení, swag, každý ženský, ale promotérství to je real trend. Co třeba jak jsem dělal LTM, že bude a hostu z UK, bylo asi 6 ve stormu. Kam se vyjde 800, přišlo 105, mě se hroutil svět. Kopěru housky s iDramem, po Big Oneu jsem dlužil M. A tím nemyslím DMA, ale míč nebylo pomalu ani na nájem. Nepoučitelný, jo, to já jsem, vyhasl jsem se z toho a pokračujem. Objevila se možnost udělat basketbal. Nepoučitelný, to já jsem, vyhaslil jsem se z toho a teď jdem, nebo něco takového, teď nevím, jak byl ten konec, to je... To už má něco zažitýho, no, už má taky 36, tak 37. To je fakt, jako, toto má hodnotu. Ta hudba, ten rap, tenhle track má hodnotu a kdokoliv mladý to poslouchá a má třeba pocit, že je ztracený, nebo že se prostě něco nepodaří, nebo něco... Tak tady vidíš, že to jde. I přesto, že dlužil mega, i přesto, že jsem na ta... A chápu, že jaký to musel být asi pocit, no. Když to byl nějaký jeho, buď asi lidi, ke kterým zhlížel, byl pyšný na to, že to sem přivede a teď prostě oni, musel vypadat, no. Oni sem přijeli a 150 lidí, na co třeba nebyli zvyklí, nebo já nevím, jo, já... Tak asi tak určitě se nebyli rádi, že jo, ne, tak bylo no. To hálo pro 800 lidí, že jo. Chápu ten pocit, že to muselo být frustrující a asi... Těžký se z toho vyhrabat, no. Mm. Někdo by to třeba ukončil úplně, že jo, tu kariéru. Jo, je to o tom, prostě to nevzdát, no. Never back down. I tvrdě nebo jej domů. Yes. Halo, wow, halo, OK, mám zájem, wow, BWE na můj křest, wow, jestli nevíš, kdo to je, tak běž po show, bere mýmu DJ-ovi headphones, najednou dávám motherfucking legendary set. Basket, hala pro 3000 na nulu, to chtělo 2, přišlo 13, stalo mě to big stack, říkal jsem si, kde jste, pak mi došlo, že je to jenom o mě. Na nulu to chtělo 2, přišlo 13. Po show bere mýmu DJ-ovi headphones, najednou dávám motherfucking legendary set. Basket hala pro 3000 na nulu, to tělo 2, přišlo 13. Stalo mě to big stack, říkal jsem si, kde jste, pak mi došlo, že je to jenom o mě. Musíš dát lepší track, lepší flow, lepší show, to nejde tak lepší album. Vydržet, věřit si postupně, přesvědčit. Tak toto je brutalita. Toto je třeba hustý, co teď tady... To je jako hustý, no, to jsem jako... Že prostě, všiml jsi třeba, teď Hugo Tox, teď jsem viděl nějaký starší rozhovory a on tam říkal. Na můj rap tady nebyli ready, jakoby furt z něho měl takový pocit, že prostě jo, je to rapová legenda, my o něm takhle mluvíme a je to pravda, ale vlastně on nikdy tady neměl takový úspěch, jako tady třeba i to sám nebude mít. Neměl, no, neměl. Ale prostě. Ani asi nebude, že jo. To... Už asi ani nebude, no. Už asi ani nebude, ale jasně celá scéna. Ale každý ví prostě, že to je rap god, prostě. No, ale co tím chci říct, že on jako mluvil v tom kontextu, že prostě no, že to tady dostatečně ty lidi nedoceňovali, nebylo jich tolik, nebo tak, ale vím si, že Smack teď tady dal. To to přišlo 1300, místo, aby to bylo nula, byla to hala za pro 3000. Bylo 3000 a dvojka. Dvojka by byla na nule a on si neřekl, to, že to já jsou to jebu, lidma, že tady jsou kreténi lidi, kteří to nedocenují. On si řekl, to je o mně a prostě udělal Chiméru 3, další a je to tady. A je to tady. On se sklizil ty ovoce. Oni to, je to fakt jenom o tom vydržet a prošlapat to. No. Prostě fakt, je to důkaz, nebo toto, aj co on tady zarepoval, je to prostě důkaz, že když to děláš dostatečně dlouho, dobře. Věříš tomu a vlastně nenecháš se tím zklamání odradit, tak prostě ten osud tě odmění. Prostě někde tě odmění, pak přijde to. A teď jezdí v Defenderu po Praze a je tady úplně jako celebrita už. Jako minimálně pro nás, jo, ještě jako jasně. No to, že tak v rapu jako... Ale už i v televizi nejlepší. Vlastně, když on vlastně byl na těch Andělech, že jo, už pozná Molotov prostě...
No. Jako, nedivím se, jestli on je pro někoho tady jednička. Jako naši. Tož je, tak jako jednička se Sektorem, že jo? No ne, jako myslím celkově jednička, že prostě třeba Žil samej řekl, že je pro něho celková jednička on. No. Takže vůbec no. Jako chápu to. Já říkám, že je jedna z těch jedniček, ale jako nečekal jsem tak silný track. Takovej pravdivej, takovej zjistí, sebereflexní no. Hodně. Zároveň tvrdý, zároveň je to pořád smek, je to kvalitní track, prostě pravděpodobně na show to bude úplně. Je to závazek, živit ten sen, Česko je dozivná zem, já jsem asi trochu blázen, každá moje show jiná řez. Když jsem to přestal řešit, tak se začalo dařit, když jsem to přestal měřit, začalo mi to věřit, když jsem to přestal počítat, začalo se to načítat, ceň to jeden, nekončí to, teprve to začalo začínat, když jsem to přestal řešit, tak se začalo dařit, když jsem to přestal měřit, začalo mi to věřit, když jsem to přestal počítat, začalo se to načítat, teď to jeden, nekončí to, teprve to začalo začínat. Ten, kdo řekl, že mám nejlepší fan ze všech, ten kurva nelže, jestli jsi se mnou, tak kurva respekt, jestli chodíš na show, tak mi ve vzhledě dej pět. A chyt mě, až poletím ze stage, samozřejmě, že nejsem wasteman, ale nechci skončit nemocnici na týden, nebo složit po hlavě a bejt brain dead. Kam zhypuji, jak tribuna sever, oheň, kotel, hoří celé a posledních několika let. Tyhle záběry? To úplně... Přesně jak jsme teď říkali, teď to nese ty ovoce. Ten záběr tohle prostě říká. Ze stage samozřejmě, že nejsem wasteman, ale nechci skončit nemocnici na týden, nebo složit po hlavě a bejt brain dead. Kam zhypuji, jak tribuna sever, oheň, kotel. Ikonik. Ikona. Je to fakt ikona. O něm se budou učit děcka v dějepisu. O něm se budou děcka učit v dějepisu, přesně. Molotov, třeba za 300 let. No, tehdy... Jenom tak si bude co zpěvat Molotov. Tehdy v tom... 21. století. Tehdy na začátku 21. století, no. Tady je... Jde draper. Dělal apolitickou hudbu. A navždy se tak zapsal do dějin. Nic s tím sice nezměnil, ale... No, minimálně podle mě v tom aspoň probudil nějaký zájem o politiku, jako u mladých. No, přispěl určitě i tomu, že se Babiš nestal prezidentem. To taky. Ale vlastně on nechtěl, ať se stane prezidentem ani generál Pavel, a to se stal, takže... Tam už si nevybereš. On jenom vlastně řekl, nechoďte... Jenom kulku do hlavy. Jako to, když jsem pouštěl matce, ta na tohle dělá. Hoří celé a posledních několika letech se to celý zvedlo na novej level. Cením si toho, jak si mě cenějí, ty lidi vědějí, ty lidi mi vězdějí, vědějí, že pokud nemluví s prasetem, tak zkuvenej zlekvan, nikdy nelže. Většina mých fans je dospělá, ale přibývají malý kids, který to cítěj. Nejsem píča, vážím si všech fan, sám jsem poslouchal rap, když mi bylo 6 let. Nemůžu vyslipat ani ty bars jako z AK, nosím se bougany, který rozjebou každý hry. Chce mě snažit blokovat, prosí, co to nechtěj, jenže už je bunze, už jsem nezastavitelný. Chápeš to? Jako ta hala vypadá fakt crazy, to za mě... Počkej, necháme to dojet? Tohle je pro všechny mý fans, a takhle to všechny je. Ice cream fans, všechny starý fans, všechny nový fans, všechny smack fans. Fans. Jako asi jedno z nejlepších, jeden z nejlepších tracků, jak vyjádřit jako pod to, že tu si cestu. Vážíš fans. No, něco tím úplně jako podtrhl, bych řekl, tu jeho cestu. Ale jakoby on do jednoho zhrnul teďka, co se mu stalo, to, že teďka už nese fakt ty skutečný ovoce v podobě té slávy a peněz. Ne, že by předtím nebyl rapová jako star a legenda, ale prostě teď o něm ví ta široká, širší masa lidí, takže prostě má ten juice. Uzavřel tu trilogii, teď se jde nový album, děkuje novým fans, starým fans, prostě vlastně všem, co podporují. Všecko tak jako nějak zhrnul, pokora, ukázal tam hrozně, jakoby nerepoval tam vlastně vyloženě o nějakým flexu, ale vlastně vůbec, ale no. Vlastně tam ukázal to, co se mu nepovedlo, nebo jakoby odkryl. A pak co povedlo, no, pak, že... Jasně. Že si všech cení, no. Jako toto, ať se na mě nikdo nezlobí, toto je za mě jako fakt track, který... Má váhu.
Jo, jakože fakt má to váhu, má to fakt takovej punc prostě toho, že ještě tady ten fakt ten rap není jenom fakt ten flex a děvky a toto, ale že prostě dokážeš tím vyplodit nebo vyjádřit tohle. Mm. To je geniální. Je to tak, no, je to rap je nástroj. Jako Smek tady ukázal ve 3 minutách, nebo jako řekl ve 3 minutách všechno. Všechno. On by řekl, že ne, ale jakože to je, jako co chápem se, no. Co chtěl říct. Tak já si myslím, že on sám, kdyby se na nás díval, jak tohle, jako jestli, kdyby se náhodou podělal na tuhle reakci, tak asi by byl snad rád, že to takhle chápem a že to takhle berem, že jsme to prostě jako docenili, jakože fakt to se nedá nedocenit. No jako a ta hala, jako co on dokázal, to je jako to přeju každému raperovi, jako co něco dělá, že to je jako fakt hustý. Že 3,5 tisíce lidí nebo kolik tam měl. Zažít to, jako ten interpret. Trojka už je rozdíl než litr, no. No, to už je. Pokud teda nejsi na nějakým Majálesu. Jo, ale to není ono. To jako si myslím, že on to jako bere jako, že... To je v té hale. Že to je jako tvoje. Že co Majáles tam má 40 tisíc lidí a já jsem tam jiný interpret. Polovina z nich jde na Kelina. No. Jo, chápu. To je fakt jako, že jeho dítě. Že tam jde na něho 3 000 lidí, vyloženě na něho, máš pravdu. No. To je, a je to v té uzavřené hale. No. Že jo, prostě když vidíš já nějaký ty videa toho Travisa Scotta, že jo, ne všechny openery jsou tak dobrý, ale prostě, nebo jsou super openery, ale když máš tu uzavřenou halu, teď se bavím o těch, třeba Travis Scott, jako když je v té uzavřené hale, jak je to obrovský, jak to působí, jak on tam stojí a prostě fakt celá ta hala, je to, máš pocit, že jsi jenom na tom, že to je uzavřený místo, není to opener a ne, tady toto je samozřejmě trošičku na naše poměry menší měřítko, 3 000 lidí. Travis Scott má asi o pár desítek tisíc, to bude víc. Ale i tak, ano, jakože big up, takhle si představuji i ten posun, jakože on si myslím, že by třeba do 5 let mohl tu arénu s takovou formou třeba. To je těžko, no. To... Tak zkusíš si trojku. Pak desítku. Pak zkusíš víc. Prostě on si ověřil, že to jde. Ještě udělal Molotov 3. Jo, tož. A chápem se, co tím chci říct, že... Jak bude on vydávat, je, no, tak... On je fakt čistě rapovej aspirant, který... I když zás pozor, kolik se... Jako Karlín třeba... Tam je těch 5, ne? Tam je 5, je. No. Tak... To je další třeba Hector měl, jako. Do 3x. Nebo ne, nebo... Takže no, jako zás ne. Asi neříkejme, že to je ojedinělá věc. Ne, to není, ale... Což Karlína, Viktorčí budou mít ten, že o tu arénu. Kontrafakt bude mít o tu arénu, že jo. Jo, ale tak tam Kelin a Viktor Šín je úplně, na, jako to tam chápeš naplno. Tam to... To jako jsou popstars prostě už, takže to dává smysl. Větší svek je to udělat, když jsi rapper, jak Smek. Udělat o tu arénu. S těma UK jménama, tak. No. No, tak budeme se těšit. Jako parádní track, každý z vás. Dlouho jsem nezažil tak hluboký track. Yes. Tak jo, tak doufám, že se ti reakce líbila a čau. Čus.